Dobrý den, chtěl bych vás všechny přivítat tady v Nánici. Celý jménem Mikulského spolku daní na svatou Uborské mši. Předávám slovo jednatelce Zdence Kořínkový. Vážení hosté, rovněž bych vás tady jménem našeho Mikulského spolku ráda přivítala. Jsem ráda, že se nás tu každý rok schází čím dál více. Je to krásná mikulecká tradice a myslím si, že není určená jenom pro myslí. Thank you.
ale jako v rámci...